Centrální bude hodnotit také hostující trenér Adam Poleva. Adame, Ostrava se držela, bylo to hodně vyrovnaný, nakonec to ale zase na dva body nestačilo. Jak je to velký problém pro Novou? No, problém to zatím není, je to škoda spíš. Problém to není, my musíme pokračovat dál, teďka přijdou ne lehčí soupeři, ale soupeři, s kterými my bychom měli hrát v nějaké naší rovině. Takže tady ty zápasy musíme urvávat, hlavně co se týče domácí palubovky. Nás prostě pořád tlačí jako nějaká střelecká indispozice, protože nejsme schopni jako trefovat otevřené střely. A dneska zase 17% trojky, to je šílené. Obrana byla taková nahoru dolů, my jsme v sekvence hráli výborně 3 minuty výbornou obranu, pak 3 minuty růzo strašnou, s vlastníma chybama se hrozně dostáváme do křeče, kdy vyhodíme balon, je z toho protiútok soupeře, hodíme si balon přes půl a tady ty jako detaily, které nás pak stojí těch 10 bodíků. Jo. Kolik 12 strát nakonec, soupeř 23, které jsme vytvořili s nějakou obranou tady přes celé hřiště, ale bohužel. No. Musíme pokračovat dál, musíme makat dál. Myslím si, že jsme si co vyříkali po zápase s Ústím, teď ty dva tréninky, ty dva dny, co byly před tady tím zápasem, vypadaly velice dobře. I ten dnešek tam byly jako některé zajímavé věci, musíme to zjednodušit, což už dneska si myslím, že tam nějak šlo vidět a pokračovat dál, ale pokud budeme takhle zbojovat, což myslím, že dneska to bylo diametrálně úplně odlišné od středy, tak ty zítřky budou jako lepší, o to se nebojím. Ti chlapci mají motivaci a mají kvalitu, takže pořád v ně věřím, takže to bude. A Rame, ať se toho daří, hodně štěstí. No, děkuju, mějte se. What do you think about match? Oh, I thought it was a tough match. I thought the energy level wasn't up to par to begin the match. And, you know, that was a credit to Ostrava. They came out with good energy and had us down 9-1. But I'll give our guys credit. They absorbed that run. They controlled what they could control, which was executing on both ends of the floor. Like, when you're down 9-1, there's not an 8-point shot that can get you back in the game. It's possession by possession. And I thought our guys did a good job of sticking to the script and turned up the energy a little bit and we got out and transitioned some. Okay, thanks. Got it. Good luck. Štěpáne, Nové Huti to zase nevyšlo. Jaký to byl zápas? No, mě se to těžce hodnotí, jak říkáte, zase nám to nevyšlo. Šli jsme do toho s tím, že potřebujeme vyhrát, že chceme vyhrát, že vyhrajeme. Myslím si, že jsme do toho zápasu vstoupili dobře. Ale nechali jsme se tak zbytečně utéct potom, nedávali jsme, neubranili jsme, prohráli jsme na doskoku. Potom těžko můžeme chtít výhru tady v Olomouci. Olomoucko tam mělo poměrně dost opakovaný střelecký pokusů, to byl jeden z důvodů asi, proč to Nová Hod nezvládla. Já si myslím, že určitě, prostě, když má tým potom nedají koš, mají druhou šanci, třetí šanci a nakonec to dají, tak prostě nás to potom pošle dolů a těžko se z toho pak dostáváme. Přesto jste to nevzdali, hráli jste až do konce, do poslední sekundy, jako prostě v zásadě pro svůj asi dobrý pocit, konec konců i pro skóre, s vidinou, že budou lepší zítřky? Tak asi pro ten dobrý pocit, ani bych to jako neřekl, prostě my tak hrát musíme, jako bohužel už máme 0-5, tady už jako musíme na to přitlačit. A nezbývá nám nic jiného, než příští zápas doma zvládnout. Tak jo, děkuju moc, ať se to poradí. Díky. Lukáši, už po Děčíně padlo, že jedno vítězství sezónu nedělá. Dnes se podařilo na tento úspěch navázat. Jaký to byl zápas? Byl to zápas, do kterého jsme neúplně dobře vstoupili. Řekli jsme si, do toho zápasu vstoupit dobře a začali jsme, prohrávali jsme 1-9. Potom si myslím, že jsme přidali na intenzitě, zlepšili jsme obranu, dobrou obranu, kterou jsme se prezentovali i v Děčíně. A poté jsme celou dobu vedli, ale nedokázali jsme, jak se říká, ten zápas úplně ukončit. Jo? Dělali jsme zbytečné ztráty proti zónovému presu Ostravy a
v tomhle tom se musíme zlepšit. Důležité je, že jsme potom na konci to podrželi těma šestkama. Hmm. Ona ve chvíli, kdy to bylo plus 15, tak už to vypadalo papírově, že by to mohlo jít, ale Ostrava tu obranu opravdu hodně vytáhla a tam s tím byly trošičku komplikace. Byly tam komplikace, my jsme si o tom i říkali na jednom z timeoutů, že musíme být dobře rozmístěni proti tomu zónovému presu a dělat dobrý rozhodnutí, že se nám úplně nedařilo a Ostrava nevzdala ten zápas, šli do toho naplno až do konce a jak říkám, no, naštěstí jsme to potom podrželi relativně v obraně a šestkama na konci. To jsem si právě všiml, kromě jiného vás podrželi ty Trestné hory, třeba oproti utkání s Opavou, trošku poměrně velký rozdíl. Bylo těžké udržet ty nervy, protože Trestné hory jsou akorát o klidu, že? Je to o hlavě, jak říkáte, a dneska se nám podle mě ty šestky dařily od začátku, bych řekl, takže to bylo důležitý, jako s takovým důležitým zápasem, škoda, nám to nevyšlo s Opavou, ale prostě dneska byl jiný den, ten zápas Opava už je za náma, bylo klíčový se soustředit na dnešek a my jsme to zvládli a jsem rád, že jsme potvrdili to vítězství z Děčína, protože kdyby se nám to dneska nepovedlo, tak to vítězství z Děčína je nám úplně k ničemu. Tak jo, děkuju moc, hodně štěstí. Díky moc.